Dvojskok, dvojskok. Jo. Ty vole, tatovali, no. Úrodník tatovali. A poslední je tam. Ze šikma si najít kolem překážky, tak? Ještě jsou dvě. Tak. Sedmičku. Však jo, dobře jde. Ano, A zpátky je u cíle. Tak. Sledujeme svížnější jízdu. Kurva, tatovali. Dobrý. To je dobře, jo. Jo, to bylo dobrý. Dobrý čas, dobrý čas. No, to bylo vidět. Takže zabrzí. To bylo dobrý. Na to, na Čas ty úse to nebylo dobrý. 41,87, gratulujeme, to bylo pěkné. Vidíš? Kurva. Další jezdec, Tatovali vás. Gret, A to už to má jasné. Adámková, startovní číslo To 12. bylo dobrý. To už to má jasné, to už já si myslím, že nikdo nepředběhne. Časově to je. Teďka nade. Já teď. Ať už to vyjde. A jest